František Alexander Elstner Saharou a pralesem Část 11. Splněný sen Takové zrušení prožil asi běžec, který nesl kdysi poselství, že řekové zvítězili nad Peršem. Kolik? Ptá se tiše syn. 25. Za 30 minut bude půlnoc. Kužel světel našli ve tmě pobřežní vesničku Akasato. Dálková jízda k rovníku končí. René zastavil. Z jihu duní Atlantický oceán. Tati, sedni si k volantu, řekl. Výjížděl si z Prahy, tak ať je taky dojedeš do cíle. Široká silnice. První světlo ve tmě. Výjíždíme do Abomej Kalavy a na zdí je nápis Kotonů 19 kilometrů. Moje žena si otřela oči. Renda mi pohradil ruku. Táto, devatenáct kilometrů, vydechl. Pod šumí beton, objevily se palmové háje a v dálce svítí elektrická žárovka. První zrůžen se světel, která nás vedou kolem domků a byl k hotelu na břehu moře. Dost, to je cíl. Tady končí pevnina. Nad písečnými plážemi se točí oko majáku. Příboj bije do pobřeží. Je na minutu přesně 24 hodin 9. prosince. Všechno je vaše. Nádvoří hotelu je prázdné. V čele má betonovou desku. Asi tu někdy promítají filmy. Nikde nikdo. Pak vyšel z jedné dveří na pavlači rozespaný člověk a říká, že patron hotelu spí vedle garáží. Boucháme na dveře. Vysečil hlavu. Ptá se, odkud jedeme. Salžíru. Počkejte, pane, vzpomíná si. To jste teda vy? Vy jste sem dojeli po pevné zemi až Salžíru? Vy jste byli v Bidonu pět, v Niamej a na Nigeru? Pojďte do jídelny, srdečně vás vítám. Hned jak jsme vešli, zašlápla Andula Švába. Hele, pozdrav Gnejského zálivu, povídá vesele. Podívejte se na stoly. Tady asi hýbou mravenci a šváby celým hotelem. Ukazuje Renda a dívá se na misky a na talíře přikryté poklopy z jemného pletiva. Na psacím stolku stojí rezavý psací stroj. Tady všechno žere a ničí horký a vlhký vzduch. Patron přinesl salám, sír, máslo a chléb na talířích pokrytých síťovými poklopy nalil do sklenek whisky. Otevřel láhev drahého vína a ještě dražší minerální vodu. Paní a pánové, prohlásil pak slavnostně, můj hotel patří vám. Všechno, co tu vidíte, je vaše. Jeste, pijte, mějte se tu dobře. Probudím náčelníka okresu. Chtěl okamžitou zprávu, kdybyste přijeli. Odešel k telefonu. Do oken vyplněných drátěnými vložkami duní mořský příboj. Tady je to jako v prádelně, povídá Anči. Pojďte se na chvíli projít k moři, snad je tam vzduch lepší. Vlny ženou vodní pěnu až k nám, až ke špičkám střevíců. Jen maják bliká, září hvězdy a betvně mizí oceán, jehož konec je až na protějších březích Brazílie. Díváme se zamyšleně na moře, kterým když kdysi trojstěžníky z Antil s nákladem otroků pochytaných na Guinejském zálivu. Kdybychom se vrátili o tři století a na moři se objevilo světlo na hlídkovém koši otrokářské lodi, černí lidé by prchali do vnitrozem. Vracíme se do hotelu a našli jsme si dvě ložnice. Nač se podíváme, čeho se dotkneme, na všem jsou stopy těžkého podneví. Vodovodní kohoutky pokryla zelená měděnka, potrubí žere res, loupou se nátěry dveří, stolů a skří. Šváby a mravenci pokračují v nočním lovu, praskají pod podešvem. Dobrou noc, urovníku. Stracený talisman Výdelně je plno hostů a zaplavili nás otázkami. Muž v bílém stejnokroji se zlatými hodnostmi je náčelníkem okresu pečlivě prohlíží naše doporučující listiny a cestovní pasy. Obchodníci, francouzi, angličané i černí dahomejci chválí zboží, které jsme sem dováželi, hlavně zápalky, nevlhly a nepadaly jim hlavičky. Přišel starosta přístavu a blahopřeje nám. Ptá se po našem zdravotním stavu. Je to škoda, že se vracíme tak rychle zpátky. Zve nás, abychom přijeli za rok a natočili tady expediční film. Byli bychom hosty města. Potřebujeme nějakou pomoc? Potřebujeme. Garáž nebo dílnu. Minor vykonal svoje a vypadá ze spodu jako křižník po bitvě. Doporučili nás do garáží Negro. Odjíždíme čistým přístavem k poště, odesíláme telegramy a filmy. Mohu vám něco prozradit? Přiznala se po jednom Ančí. Všechno, co se ti stalo. Jak jsme se včera koupali v Savé, tak, jsme si tam, tak jsem si tam zapomněla na stolku zlatý řetízek s vatojířským dukátem. Můžete tam poslat telegram. Nemáš ztrácet talismany před velkou cestou, a Afrika je pověrčivá, ale pozítří večer budeme projíždět kolem tábořiště a zprávce říká, že se tam nekrade. Když chtěl René zamknout vůz. Uvidíme. Mýme vzdušná obchodní skladiště. Nápisy svědčí, že patří francouzským nebo anglickým vývozním společnostem. Také firmy afrických obchodníků se kde objevily. V době války mnozí Evropané odešli a černí podnikatelé měli volné pole. Někteří důkladně zbohatli, skoupili v přístavech všechny nemovitosti, obytné domy a byly, ukládali peníze do banky, a usazovali se na plantážích. Vznikla tam třída afrických boháčů. Jezdí ulicemi v evropském oděvu, vozí je černý šofér v krásné uniformě. Jednají přesně po vzoru svých bílých předchůdců. Tlačí ceny bavlny, oleje, kávy nebo kakaových bobů věrně opření o moc koloniálních úřadů. Garáž negro. Den těžké práce pro našeho řidiče, mechanika a fotoreportéra. Den pro naši bezpečnost v příštích událostech jízdy. Povinnost a žaludek. Odcházíme na tržiště. Na cestě zpátky nebude totiž čas na nákupy ve vesnicích. Kupujeme konzervy, suchary, čokoládu, ovoce a cigarety a potom se vracíme rozpálenými ulicemi do dílen. René sedí vedle vozu nad montážní jámou a drží si pěst na žlučníku. Už ráno naříká, že má prudké bolesti. Tělo se vzbouřilo proti vůli člověka, který prožil nekonečné týdny na pistě. To snad přejde, říká bledý a špinavý, zalitý proudy potu. Tak rád bych mu poradil, aby si šel do hotelu odpočinout, ale hodina startu visí nad námi jako ostrý meč. Narovnal se, jde dělat. Lezu za ním do jámy, prohlížíme spodek vozu. Konce šroupu se ohnuli a ohladili po směru jízdy. Podlaha má stopy nesčetných nárazů a souvní díry. Ocelový plech pod hnacím soustrovím se roztrhal, už nemá žádnou cenu. Na svazích per je ještě píše písek stane z ruftu. Zarávky kol tráva ze stepí unigeru. René prohlíží spoje podvozku, bod po bodu, upevnění tlumičů, vedení brzové tekutiny, závěsy kol, tyče, řízení, poloosy, klouby a gumové unašeče. Mění olej v převodech, piluje dotyky předušovače. Už není bledý, je zelený. Cesou se mu ruce, ale dnes je ještě čas. Zítra v poledne by bylo pozdě. Chodí za námi místní lidé, chtěli by se rozpovídat. Anší si sedla do vedlejší restaurace a čeká na nás, obklopena lidmi, kteří by jí snesli modré z nebe. Vyspovídali také novinář, který jsem přiletěl z Lagosu. Pomáhám synovi, jak mohu, ale dnes už po druhé si se mnou dělá zimnice, co chce. Je to z únavy. Škoda, že není možno nabít člověka novou energií jako baterii, kterou dolil destilovanou vodou a připojil k síti. Teď sněl Renda hlabu válců, chce se podívat na výběh pístů, čepů a hlavních rozisek. Stahuje válcový blok. Nech ho tam, varuji. Nesahaj na motor, dokud se točí. Něco tam šije. Máme sebou nový klikový řídel, já ho vyměním. I z písty. To bych ti zakázal. Dej na moje staré zkušenosti. Skoro jsme se pohádali. Ale potom ustoupil mladší staršímu. Chci nasadit hlavu válců, ale Lije se mi z čela tolik potu, že se nemohu sklonit nad motor. U chodníku zabrzdil americký osmiválec okresního náčelníka. Jede pro nás, je poledne. Miluje starostu, ale maso má v pytli. V, v domov je ukryt zahradbou kaktusů v tropické kráse keřů a květů. Bílí lidé tu nemají nic jiného než domov. Před vchodem do zahrady sedí u dřevěné budky malá hezká opička. Hostitel pozoruje, že se nám líbí. Chcete ji? Je milá a krotká. Dáme vám ji na památku na Gvinejský záliv, nabízí ochotně. Kdo by nechtěl malou, milou opičku? Ale, víte, bojím se, že bychom ji nedovezli živou. A pak, čím bychom ji v Praze krmili? Ale to je přece jednoduché, namítal prostorušně velitel. Dáte jí kus banánu nebo kokosového ořechu. Je velmi skromná. Kde bychom vzali v Praze banány a kokosové ořechy? Už jsme si přivezli z Afriky opičku dvakrát a pokaždé zahynula. Odmítám zdvořile dárek. Jen Anči se ještě ohlédla. Výdelně je dusno, třeba že spustili rákosové závěsy a zakrli okna. Na stole se točí elektrický větrák. Plíce stěžka nabírají dusný, vlhký vzduch. Do oken hučí věčně rozbouřené moře. Na tvářích nám perlí proudy potu. V ložnici spí v proutěné kolebce tříměsíční holčička, trochu bílá po otci a trochu tmavá po matce Senegalce. Vyšla z toho krásná barva pleti, rozkošná, světle hnědá panenka. Zakryl ji jemnou záclonou a představují starší dcerku asi sedmi letou. Než usedla ke stolu, Automaticky si vzala z, lah z lahvičky hořký chinin. Ten je nutným doprovodem zdejšího života. Přidává se už nemluvňatům do mléka a škodí ovšem tělesnému vývenu. vývinu. Starším lidem z toho slábne zlo. Co tady člověku časem nezeslábne? Oběd byl jednoduchý. Ráno se vrátil kuchař z trhu bez masa. Tak šel nakoupit sám náčelník a potkal muže s pytlem. Co to neseš? Ptá se přísně. Telecí kýtu, pane. Je to pro našeho starostu, kterého velice miluji. Neměl by dnes maso. Nesumuji. Šli k starostovi, ale ten prodavače neznal. Nikdy u něho maso nekupoval. Černý řezník nepřišel do rozpaku. To je totiž tak, vysvětluje přátelsky. Miluji starostu, ale miluji také náčelníka okresu. Miluji všechny Evropany a nevím, kdo dnes bude kýtu potřebovat tak jsem si ji schoval do pytle. Nemohl bych žít, seděl bych doma a plakal, kdybyste měli hlad. Jsou chytřejší, než se někdy zdá. Poslední hodiny před odjezdem. Z Prahy došly odpovědi na naše telegramy. První zněl. Blahopřejeme, držte se, čekáme v poledne 11. prosince, Autoklub Praha. A druhý? Děkujeme, čekáme další zprávy, letecké závody Praha třetí je pro Andulu. Myslím na vás, vydržte to. Máma, sport, promysl a k tomu kousek domova. Vracíme se do garáží Negro. Čekali tu na nás dva černí občané a nabídli nám přátelství. První se představil jako pan Joachim Badatoné a druhý je pan Jiří Abdolonuch Tamahin. Pracují spolu v úštáně obchodního domu. Připojil se k ním třetí muž, prostý člověk. Ptá se, kdy odjedeme, chtěl by nás doprovázet. Umí vařit, prát, šít, chce poznat svět a tak by prý nám sloužil a měl by nás rád. Přiblížil se večer. René skončil práci. Ještě cestou do garáží měla Anči dobrou náladu a teď na nás čekala v restauraci. Potřebuji peníze, abych zaplatil účet dílně. Otevřela kabelku, chce mi odpočítat bankovky. Rozklepala se, Opřela se o židli a peníze jí vypadly z ruky. Chce se spamatovat, ale to už ji zachytil Joachim Badatone. Marný boj. To nic není, omlouvá se. Nějak se to se mu zacáslo. Stoly, domy, pánmi. všechno jsem viděla najednou. Ta paní má záchvat malárie, říká host u vedlejšího stolu. Potřebuje lékaře, ji do nemocnice. Jen se jí podíval doktor do očí, píchlí injekci. Má vysokou teplotu, nesmí tří dny vstát, uložte ji hned na lužko, zněl rozsudek. Dívám se na syna, na špinavého, udřeného člověka. Zítra v poledne máme startovat. Musíme startovat. Ale tady ji přece nemůžeme nechat. Z Prahy na Gvinejský záliv je příliš daleko. Pomocí dovozu jedeme do hotelu a zítra odložíme start, je to nutné. Díl šestý, lovci kilometrů poledne 11. prosince. Rozhlasový vysílač v Dakaru hlásil v ranních hodinách, že dnes ve 12.00 bude z Kotonu výjíždět od československý dvouválec Aero Minor a pokusí se o jízdu do Alžíru v čase kratším než 12 dnů. Dojede potom do Prahy za 8 dní. Stejnou zprávu přinesly noviny a rozhlasové stanice i v jiných zemích světa. Nesu naším snídaní. Anči nespí. Já se nedám porazit. Vstanu, uvítala mě. Nesmíš, zakázal to lékař. Co ví lékař? Ví lékař, proč jedeme? Nadspěte mě je chyninem a pojedu s vámi. Mám se klepat v posteli nebo v obloze. Vždyť je to jedno. Dívám se na syna. Venku bije do pobřeží moře a nám v tepnách krev. Ty nesmíš stát, domluvá Irene. posadila se na posteli, očí hoří. Prosím vás, pro boha, naložte mě a jeďte, teď na nás čekají, křičí zoufale. Ustrojila se. Zbalila kufry. Krátce popolední byl ze zdejší pošty odeslán tento telegram. Autoklub Praha. Dnes, 11. prosince 1947, vyjel z kotonu pod kontrolou velitele civilní zprávy a starosti města Československý vůz Minor s posádkou Franka, Anny a René Elsnerový. Abomej 14.05. Průměr 63.00. Co by se stalo, ozval se Renda, kde si zarostl s tím u Bohikonu, kdybychom tady někoho zastavili a zeptali se, kudy se jde do Prahy? Bylo by to zrovna tak, jako kdyby chtěl někoho v Praze, aby znal cestu do moje. Jak to jedu? Rychle, máš 63 průměr. On brzy klesne. Počkej za Savé a pak během v noci v Brusu. Kdy budeme v Savé? Musím se zastavit pro ten zlatý peníz. Vidíte, hoši, ztratila jsem talisman a už mám smůlu, ozval se ze zadu hlas. Teplota klesla. Nemocná se jen nesmírně potí. Je horko skoro 60 na slunci. Ale zabalili jsme ji do pokrývek, aby se nenastydla v proudu vzduchu, který táhne o zem. Míjíme černošské vesnice. Pod pravým předním okénkem se chladí láhev, zabalená do mokrého hadru a v hotelu nám dali do termosek kousky ledu. Obklopené, odklopené okno jsem odpěroval pomerančem. Kdy budeme v Savé? opakuje René otázku. Asi za tři hodiny. Do Paraků dojedeme před půlnocí a zítra v poledne uvidíte Niger. Kola jen hrají na rozbité pistě, kamení tluče do podlahy. Zde se nekrade. Do Saveb dojíždíme v 17.30. Hodinový průměr kresl na 50,9. Ujeli jsme z Bohikonu dalších 150 kilometrů. Vyjedete? Pane, byl jsem nešťastný. Našel jsem zlatý peníz, volá nám vstříc zprávce tábořiště. Ležel na stolku v umívárně. Odevzal jsem jej veliteli osady, jeďte si pro něj. Andule poskočil se s radostí. Já mám svůj talisman, jásá. To je dobré znamení, chlapci. Děkuji černému správci. Podíval se na mne a pak řekl dobromyslně. Víte, pane, tady u nás v Savé, tady se nekrade. Zde totiž nejsou žádní běloši. Z okolní přírody zbylo souvislé zelené pás. Paraků před půlnocí. Z se valí z houštin dým, hoří lesní podrost. Nabrali jsme toho plný vůz, ale průvan brzy vyčistil vzduch. Udělali nám znamenité větrání. Předními výkropnými okny nabírám horké povětří a zadním vychází ven. Vzdušný proud příjemně chladí. Na moře houštin, pralesů a savan padá zvolna na Minor otevřel oči. Dva kužele světlometů letí vpřed. Teď v nich proletěly hned tři opice. Pozor, jedeš na most, hlásí mi spolujezdec. Něco na něm stojí, Brzdí. Jsme před osadou Čaurů. Nad hlubokým říčním korytem je dřevěný most. Zbíhají se u něho železiční koleje i pista. Je tam vlak, lokomotiva a tři vagóny. Hloupá překážka. Zastavili zrovna na mostě. Rozdělali si oheň, strojůce, topič a vlak vedoucí. Nepospíchají. Vezou do paraků poštu a budou tady spát. Ráno nazbírají trochu dříví, zde se topí v lokomotivách dřívím. Počkají na páru a pojedou dál. Uvolněte nám most, žádám naléhavě. Pane, není to dobré jezdit v brusu v noci. Mohli bychom narazit na nějaké velké zvíře, na bůvola nebo slona. V brusu nemůžeme spát, jsou tam hadě a šelmy, vysvětluje strojvůdce. René vyskočil na lokomotivu, je ještě pod parou. Uvolněte most, pospícháme, žádám znovu a pak dodávám přátelský. Dávám každému sto franků. To rozhodlo. Přiložili dříví, nabrali páru a odjeli. Ztratili jsme skoro 40 minut. Hodiny ukazují 22.30, půl jedenácté. Ve 23.35 chvilku před půlnocí míjí minor poslední železniční stanici Paraku. Ještě v Čauru jsme měli hodinový průměr 42,3. Teď se snížil na 38,2 a bude být klesat na Niamey, Gao a Regan. Ještě hoří ohně. <kým> pozorujeme kočičí stezku, po které právě jedeme. Až do Savé byla pista široká a sízná. Jen travnatý střed výjetý nákladními vozy vadil rychlejší jízdě. Teď musím řidič myslet jako dravec, když spatří stín náhle překážky, kořen stromu, bludný kámen, díru nebo zelené oči zvířete, které by mohlo vletět pod kola. Jako myš proběhne někdy maličký zajíček, a skla jsou zalepena rozbitým mizem. U lidských sídel ještě hoří ohně. Muži a ženy si tam povídají o kouzlech a čarodějných příhodách, které je potkali na lovu nebo u tajemných močálů. Syklo v karburaci, to šlo benzín. Nedaleko cesty sedí v trávě dívky. Černá těla se jim lesknou v záři ohně. Spívají a potom jim odpovídají muži, kde si ve tmě ta cesta změkla, asi tu nedávno pršelo. Možná, že kránu se kraj zabalí do mlhy. René uzavřel benzínovou nádržku a potom sklopil kapotu. Znovu ho souží bolestí zlučníku. Anči je teď dobře, záchvat zimnice ustal. Poručím synovi, aby se posadil na zadní sedadlo a spál. Usnul okamžitě. Jedu další dvě hodiny. Bolí mě ramena, tuhnou ruce, a chce se mi spát. Chtěl bych řídit až někam gndali, ale nejde to. Starosti prožité dnes a včera unavili mozek. Strácí zrak ztrácí ostrost, vidím chvíli pistu dvakrát a to je poslední výstava. Násilím otevírám mu na oči, v tom chytla volant Andula. Franku, spíš, vykřikla a vytrhla svaze klíčů ze spínací skřínky. Spal jsem. Snad jen vteřinu. Snad půl. Probouzí merendu. Rozkoukal se, sedá k volantu a teď si na něco vzpomněl. Sehnal jsem v té garáži jen 100 litrů benzínu. Jak je to daleko do Niamey? Ptá se neklidně. Kapesní svítěna hledá v jízdním plánu Niamey. 1141 km. V paraku jsme měli za sebou 483. Chvíli to nemůžeme odečíst. Za nic na světě nespočítám, kolik je 1141 bez 483. Asi 650, odpovídám konečně. A zamrazilo nás zádech. Máme už jen tři prachovky a to, co je v nádržce. Cestou nikde benzín není, to sotva dojedeme. Teď jeď, uvidíme, odpovídám v polospánku. Za chvilku se přiblížila ručička rychloměru k 50. Rychleji to nejde. Prudký náraz do podvozku, přerušil spánek. Sásla světla, letíme chvíli do tmy, pak se zastavil motor. Renda zajel do sedu pisty a šlápal na brzy. Otvírá kapotu, uvažuje. Jsme bez proudu. Utrhlo se uzemění baterie. Podležil díru plajíčkem a dotahuje měděný drátek. Jenomže o tom už nic nevím. Spím. Mlha. Probudila mě zima. Minor rozstřikuje hluboké kaluže a jede zvolna. Ze zapařených houštin stoupá bílá pára a pistra je ztracena v husté mlze. Slyším, že René něco povídá Andulce. Zastavím a vymontuju přední okno, nevidím kam jedu. Tej pozor, praskne sklo, tak ať praskne, dojedeme bez něho, ale musíme ku předu, ztratil trpělivost. Odpojil závěsy a položil okenní rám Andule na klín. Jedeme dál. Otevřeným oknem se žene vlhký vzduch řidiči do tváře. Má mokré vlasy a pramenky vodu, vody mu stékají po obličeji. Chvíje se zimou, drží volant a proráží vpřed skoro krokem. Někdy se přitiskne bokem vozu k houštinám a větve narážejí na skla. Potom had. Nevím, kdy jsem usnul. Nevím, kde jsme. Sedím vzadu u plechovek a cestu se zimou. Promočený René říjí jako stroj. Chvěje se, jede, ale mlčí. Rendo, šeptám, mlčí. René, jede. Ruce se mu třesou na volantu. Změnil převod, přidal plyn, ale mlčí. Nic neví, jen to, čeho je třeba k bezpečné cestě před. Podle hodina měřiče jsme někde před Guaesu a pista se stáčí k severozápadu na BTRu. Hlava mi poskočila ve směru jízdy. Zabrali brzdy, stojíme. Hat, povídá mlčenlivý řidič. Cože? Ptám se opatrně. Hat. Opakuje tiše, otevírá dveře a jde za vůz. Dva krátké výstřely ukončili život černohnědé kobry. Kolají jí zlomila páteř. Ještě se svíjí a pak dokonává. Už trochu svítá. Pistole probudila ptáky, a ozvěna ran zapadá kdesi nad volnou stepí. Prosím tě, táto, rozdělej oheň. Musím se rychle ohřát, mám toho dost. Kde jsme? U Guesu. Jsou 4 hodiny ráno a do Bemberg, Bembereke je asi 20 kilometrů. Zajedeme na tábořiště, vypijeme horký čaj a počkáme do východu slunce. Musím podat telegramy, aby o nás věděli v Niamey a v Gao a připravili nám benzín. Kdy začne pracovat telegrafista... Přes, tak jeď, to řekl, stočil se na seradle a usnul. Dobrý výkon. Na nádvoří tábořiště v Bembereke proudí nad ohništěm modrý kouř. Žijí si tam kolena nějací lovci. Vyšli vešel za zvěří, ale z brusu je vyhnala mlha. Sedli jsme si k ním, svařujeme vodu na čaj. Anči zapsala hodinu příjezdu a stav kilometrů počítá celkový výkon z kotonu. Po 16 hodinách a 20 minutách jízdy máme i s tou mlhou hodinový průměr 37,2 km. Ujeli jsme od moře 608 km. O to máme blízko Prahy, hlásí Vesela. Jenomže Praha je daleko. Ale do ložnice je pár kroků. Budeme hodinu spát. Z Bembereke do Malenvilu. O šesté otevřel černý pošmistr bílý domeček u silnice a pak odklefal telegrafním klíčem naše depeše. Z Malenvilu odpověděli, že proti nám vyjel pošťovný kamion a někde na pístě se potkáme. Stalo se to mezi Béreboj a Gogonů na 650. kilometru nad Guinejským zálivem ve čtvrt na 8 ráno. Starý známý, Správce stanice u řeky Soty. Požádal nás, abychom doručili dopisy o manželce v Niameji. Neviděli dva měsíce, ani děti. Teď není spojení, tak budou rádi, že je živ a zdráv. Řekněte jim, že se o Vánocích vrátím, na štědrý večer za 12 dní. Připomenul nám, že bude doopravdy za 12 dní štědrý večer. Rozpáleným ovzduším pokračujeme na Kandy, na angu Debu, za Guéné odbočujeme na východ k řece Sotě a v 11 hodin 55 minut stojíme na břehu Nigeru. Za pět minut bude poledne. Ujeli jsme tedy za první den dálkového pokusu 830 km. Máme hodinový průměr 34,74. Kolem boku prámu šplouchá voda, Druhý zpráv se přívozu na nás čekal s teplými motory. Dá nám pět litrů nafty a pět litrů benzínu. Také jeho ženu máme v nejameji pozdravovat. Touha po slepici. Projíždíme tržištěm Gája. U zdi stojí v poledním stínu skupina oslů a když se slunce trochu skloní a promítne stín dál, vždycky okrok popojdou. Před rozpáleným nákladním automobilem spí černý řidič. Kdo nemusí, nevíde z chaty ani z domu. Vedle koše, zakrytého pytlem, odpočívá polonahý muž. Má tam dvě slepice. Jednu nám prodal. Pak vyjíždíme známou cestou na Doso. Dnes jedeme ovšem jiným směrem, z jihu na sever. Kilometry rostou a to je teď nejdůležitější. Na nigerijském přívozu jsme ztratili 2 hodiny 45 minut. Z Gaja vyjel minor ve 14.40. A teď, cestou necestou, promočení potem, se ženeme na San Bogari. V dosos jsme v půl sedmé večer, za necelé čtyři hodiny. Zapadá slunce, nad námi je Sahara. Měníme svíčky pro noční jízdu. Motor už tady nebude tak horko, jako v Dahomej. Andula využila chvilku odrechu a oškubala slepici. Savana voní nočním teplem, bude krásná noc. Když vám to nebude vadit, že nám průměr spadne pod 30, tak si dvě hodiny odpočineme. Hodím toho ptáka do kotle, trochu se ovaří a bude polévka. Když už člověk nespí, musí jíst, říkám našim. Je to nutné. Od včerejšího poledne jsme ujeli tisíc kilometrů v těch nejhorších podmínkách, jaké si kdo může představit. Nejlepším uklidněním je krátké zastavení ve stepy, hořící hovo, ho oheň a chvilka rozhovoru. V kotli bublá voda a všichni tři ležíme v trávě tváří proti prvním hvězdám. Tady je klid, povídá spokojně Anči. Jako někde v Africe, povzdychl si René, byla polévka. V měděné konvici vaříme pravou kávu z Guinejského zálivu a máme také ještě ovoce, posledníci banán. Pojďte, pojedeme. Potřebuji pro vás to čisté prádlo v Niamey, rozhodla potom Bandula a René roztočil motor. Benzín. Minor obrací světelné oči k zápasu na Birnin Guré a ve 23.25 tlučeme na dveře stanice Transaharské v Niamy. Venku spí pod mi nějací lidé. Je horko, vynesli si lůžko, lůžka na terasu. Dveře jsou zavřeny železným závěsem, nemůžeme nikoho vzbudit. Renda vypáčil okno, vlezl do jídelny a šláp zrovna na, kuchařovi, na hlavu kuchařovi, který spal na zemi na rohožce. Ukaž vyletěl a rozklepal se. Pak zděšeně zaúpěl a vletěl do dveří, kde spal zprávce. Pro boha, jak jste se sem dostali? Vždy jste včera byli u moře, dopoledne přišel vám telegram z Bambereke. Jste to vůbec vy? Jestli se nás bílý muž v pyžamu. Nikdo nevěřil, že přijedete. Kdy pojedete dál? Hned, jen co nám dáte, benzín na naše prádlo. Prádlo máme, ale benzín? Ten není. Tánce Harská nemá benzín ani do zapalovače. A zásobovací kamion přijede až zítra kolem poledne. Jenomže my musíme dál. Nesmíme si dovolit ztratit den, bráním se. Ale správce jen krčí ramen. Nese nám vodu, misku, vodu a misku s ledem, hledání z snědku A pak se rozloučil a šel spát. V jednu hodinu po půlnoci jsem zavřel psací stroj, a vedle mne pod bílými nebesy moskytových záclon odrychují moji dva druzy. Zásobovací kamion dojel až ve čtyři odpoledne. Půl druhé hodiny skládali sudy a před západem slunce nám konečně vydali povolenou dávku 60 litrů. Najíždíme do západních kopců. Je 18.30. Ztratili jsme zbytečně 18 hodin. O ty jsme mohli být dříve v Cíli, v Alžíru a v Praze peřejím u labené zegy. V Hauza Hauzá, nedaleko řeky ústí řeky Sirby, běží k pistě vyděšení vesničané. Spatřili světla a slyšeli hluk. Co to sem tak pozdě jede? Ustašeně ustupují do stepy. Minor huší v písemčné hlíně a teď se zakymácel. Sklouzl a stojí. Díra v duši pravého přední kola. Deset minut práce. Další příhody jsou rychlé a stručné. 21.40. Ty labéry. Světla v oknech a ve dveřích domků ohně uchýší. 2315. Minor vletěl do křoví. Sotva dobrzdil. Zlomilo se uzemění baterie jako včera v noci. Oprava a pokračujeme. 23.55. Minor sjel do kamenité strže. Tlačíme ji zpátky na rozbitou pistu. Od Nigeru vade horký vzduch nese dunění bubnů od jatakaly. Chvíli jedeme a najednou se ze, vynořilo ze tmy strašidlo. Bílá zahalená postava pohybuje červeným světlem, blíží se k nám a roztahuje vyzáblé černé ruce. Co to je? Zastáv to si zdejší ponocný. Strašidlo se ustíje uklonilo a podává mi kus papíru. Mluví arabsky. A vytušil jsem, že mám napsat značku a číslo našeho vozu. Vysvětlení přišlo za okamžik. Jsme na hranicích dvou kolonií Nigeru a francouzského súdán. Jestli šed vzálené hučení peje, peřejí, to je labené Zega, malá osoba před Fafou. Král Stepy nepřišel. Dojíždíme 14. stovku kilometrů. Motor běží jako hodinky. Ještě devět dní a devět nocí a máme v hrsti první vítězství. Jízda na obrovské trati pobřeží Otroků, Alžír. Jen nesmíme ztratit rozvahu a klid. Naše loď vypluje 24. prosince. Ode dneška za 12 dní můžeme být na zasněžených evropských silnicích a pak 31. prosince, přesně v poledne, zabrzdíme na hranici Prahy. Říkám si náhlas abych sám dobře slyšel. Moji policestující totiž spí. Projdíme kolem temných mohyl, to jsou stavby všekazů. Touto krajinou jsme jeli cestou k jihu. Pomalu svítá blednou hvězdy. Tady je to místo, kde mě vyrušil hlas lva. Tábor potulných rybářů už tu není. Ubírám plyn, brzdím, pak jsem vystoupil a zavřel tiše dveře. Lehám si na pistu a čekám, až se rození. Tentokrát neslyším z druhého břehu pozdravy krále Stepy. Jen hejna volavek letí z močálů, až plouchají vlny Nigeru. Minor vyhlíží jako zakletý zámek, kde všichni usnuli, jak právě byli. René klečí na zemi a záhadně se vklínil mezi opěradlo a přístrojovou desku. Anči má hlavu na své žluté měkké plechovce, a na klině drží papírovou krabici z krajderu s filmovou kamerou EMO. Teprve teď vidím, že nedaleko je vesnička. Kokrají kohouti a k vozu přiběhli dva kluci černí jako uhel. Jeden je docela nahý, druhý má na těle kus bílého plátna svázaného úzlem na rameni. Na temení vyholených hlav mají směšné chomáčky vlas. Bude půl šesté. Lámu trnité větve, abych zapálil oheň, ale hoši hned odběhli a přinesli mi suché dříví na plavené řeko. První slunce probudilo rendu. Proč nejedeme, leká se? Vařím snídaně, jak vidíš. A kolik si ujel? Dost, dolej benzín. Chtěl bych být v písku u Ansonga dřív, než bude vedro. Andula uvařila čaj, snídáme a zdravíme se s lidmi, kteří jdou kolem pisty. Pak míjíme fafu, osamělou studnu Magibotu, a ztrácíme trochu potu za Ansongem. V 11 hodin 25 minut zastavil minor na nádvoří transaharské společnosti v Gao. Horkokrevný řidič z Bamaku, který se před deseti dny vsadil o 300 franků, vyběhl z z jídelny a křičí Oni přece jenom dojeli, pojďte se na ně všichni podívat. Muž v saharském burnusu jsme středem obdivu, ale to nám teď nepomůže. Doplnit benzín a dál k severu natesalit. Chceme proježdět tanezruftem bez doprovodu, bez 200 litrů pitné vody, bez nákladné smlouvy o záchraně v nouzi. s sediskami sděluje, že prý pečlivě studovali tuto otázku. Už jsme zase v končinách, kde se studují otázky. Musíme čekat, po obědě přijede policejní komisař. Přišel. Dá nám souhlas k jízdě Saharou jen tehdy, když za námi vyjede kamion Transsaharské, aby nás našel, kdybychom měli nehodu. Tento kamion přijede za tři dny z Bamaku, už je hlášen z Mopty. Pak bude trochu opraven v dílnám, v dílnách naložen s božím a pojede za námi. Odjíždět musíme společně. Telegrafovali jsme vám z Kotonu a z, Bemberské, a z Bembereké, že dnes přijedeme. Proč jste nám nepřipravili podmínky pro další cestu? Ptám se ostře. Protože tomu nikdo nevěřil. 11. jste byli ještě v Kotonu a dneska jste v 14. Znělo to jako dobrý vtip, že ten maličký vozík projede napříč celou západní Afrikou za tři dny. To se to ještě nikdy nestalo. A kde kdo říká, že se rozsypete třeba v posledních kilometrech? Mohli jsme tu být za dva dny, a 6 hodin. Ztratili jsme 18 hodin v Niamey. Neměli pro nás benzín. Zrušený rozhovor poslouchá velmi pozorně muž, asi 40-letý v sárském burnusu, do bronzova opálený. Když úředníci odešli, přistoupil ke mně, podal mi ruku a pravě. Chci s vámi mluvit. Pane, večer v 7 hodin. Já vás nenechám padnout. Spolehněte se. Syn Velblouda a stepního meska. V sedm hodin večer čekal poručil dvě sklenice vína a pak se přestavil. Jmenuji se Divivie a jsem bývalým seržantem cizinecké legie, rozhovořil se. Teď obchoduji. Máte tady nesnáze a jako starý voják vím, co je to smysl pro povinnost. Dojeli jste sem za tři dny z kotonu, to se ještě tady nikdy nestalo. Nevím, proč vás nechtějí pustit dál, každý předpis má výjimku. Znáte pistu z Gaudo Kolombé Jako svoje boty. Sloužil jsem 15 let u velbloudních oddílů a mezi Hogarem a Senegalem není pisty, kterou bych neznal. Teď vozím do Alžírska zboží pro svého přítele obchodníka z Kidalu. Provádím nebezpečnou dopravu, jak se tady říká. Ale mě tady nesmí nikdo nic říkat, jsem bývalým legionářem. Vás bez doprovodu nepustí, ale líbíte se mi. Tak vám pomohu. Pak se ke mně důvěrně naklonil. Rozumějte tomu. Je to jejich obchod. Když vás tady týden zadrží, mají na týden v hotelu o tři hosti víc a hostuje teď málo. Když za vámi pošlou kamion, zaplatíte za dopravu vody a sníží se tím jejich vlastní výlohy. Dejte pozor. Zašlá po zbytek cigarety a zapálil si hned novou. Chci dovést na sever tři tuny kávy. Tady je za 30 franků a v Alžírsku za 160. Podepíšeme vzájemnou smlouvu já se zaručím, že budu doprovázet vás a vy se zaručíte, že budete doprovázet mne, že na mne počkáte v Bironu 5 a v Reganu. Čekat to všem nebudete. Ani já, ani vy. Platí? Platí. Kdy vyjedeme? Nakládám zboží. Odjedu zítra odpoledne. Vyjeďte tři hodiny za mnou a dohoníte mě někde u Anefisu. Mám starý vůz, jede pomalu. Stiskli jsme si ruce. Prosím vás, kdo je to ten, kdy vyvíje? Ptám se ho od ředitelky hotelu, když seržant odešel ke své společnosti. Podívala se na mne a čeká chvíli s odpověď. To je saharský pěrá, příteli. Syn velblouda a stepního meska, povídá zvolna. Viděli jste jeho kamion? Je to nejstrašnější automobil v celé západní Afriky. 20 let starý Citroën. Praská, skřípe, z výfuku jde oheň. Kudy jede, tak z toho ztrácí součástky odmlčila se. Ale vždycky všude dojede. Je naprosto spolehlivý, dodala potom. Anči poslouchá a dívá se ke stolu, kde sedí seržant. Lapci, to je náš člověk, řekla pak nadšeně. Šroubek a dírka. Příští dne v 18 startujeme. Minor má na dvě dlouhá prkna lopatu a pod plachtou plechovky s benzínem a s vodou. V Tesali to nám vydají další pohoné moty. Telegrafistům do bydomu pět vezeme rýži, cukr, olej, cigarety a starému Mohamedovi vytoužený kabát. Starter zabral, ale motor mrčí. Co tomu je? Asi svíčky vyměním je. Minor mlčí. Pojívám se na přeručovač. Minor mlčí. Tak to roztlačíme, pojďte. Minor mlčí, pak blavchl a z výfuku vyšel ohavný kouř. Ono se to hltí, vyvětrá válce. Je 18.40. Divivie vyjel v 15. Chceme se s ním sejít a nepisu a je tam daleko, přes 300 kilometrů. To nedohoníme ani ten jeho strašný Citroen. Zrychl jsem si a záda mi podel Jen klid, běžte se na večeře, a já nad tím tady budu chvíli dumat. klidňuje Renda. V se lidé smějí. O posměch se nestarají sily v nouzi. To přece říkal dekdo. No nedojedou, kde pak, už jim to nepojede. To není přece automobil, to je hračka pro děti. K našemu stolku přišel šef střediska a ptá se, kdy má odeslat do sadu sad, sad, telegram, že jsme nevěděli. Jen jeden člověk to s námi myslí dobře. Černý číšník u barového stolu, ten chlapec, který jsem kdysi přijel pod plachtou s fortlami a už tady zůstal. Nic si z toho nedělej, pane, šeptá mi. To je dobré. To je výstraha osudu. Třeba by vás bylo potkalo neštěstí na pistě dnes v noci. Tvůj vůz to asi cítí a proto nejede. Velbloud taky někdy nechce jít. A toho jeho pán nikdy nenutí. Velbloud vždycky ví, proč nechce jít. Kuň taky. Nepotřebuješ boje? Jel bych s vámi do vaší země, pracoval bych pro vás, mám vás rád, umím vařit, šít, prát. Kde kdo byl s námi? V tom mě něco napadlo. Poslyš, obracím se kandule, Jezdíme na velmi špatné druhy benzínu. V Malenvilu jsme dali do nádržky naftu. Oni tu jistě ředí benzín petrolejem a naftou a my na ty splašky ženeme vůz ve dnem noci. Minor nemá na spodku motorové skříně vypouštěcí šroubek. Je tam asi kál, nespálená špína. Pojď na dvol. René je skloněné nad nocím soustrovím. Dej mi trubičku na ozdušení vrst. Sej mi karburátor a nařiď pís tak, abych se dostal do motorové skříně, žádám pochopil. Anči s baterkou. Vysávám z motoru špinavou tekutinu a plivám ji na zem. Protoč to? Minor se já sávě rozhovořil. Jedeme. Je 21.45. Celková ztráta času v Gao činí 34 hodiny 15 minut. O to jsme mohli být v Praze dřív, kdyby byl benzín, kdyby se nemuseli uzavírat smlouvy, a kdyby byl konstruktor, nakreslil na dně motorové skříně dírku a malý šroubek. Dvě světla pod vězdami. Ve 23.50 projíždíme Buremem a do Anefisu zbývá 220 kilometrů. Míjíme propadlé stud studně u Agamoru. Sledujeme pistu, teď je někde odbočka na Intasajt, nesmíme zbloudit. Drž se směrem k severu, radím synovi. Dívej se nad, nad, na nebe, na co vězdí velkého vozu, je pěkně vidět severka. Je. Ale pod ní, nízko nad zemí, září dvě podivné červené hvězdy. Pohybuj se proti nám. To nejsou hvězdy. To jsou nějaká záhadná světla. Brzdíme, vypínáme motor a v tom slyšíme letecké motory. Co by tady hledalo letadlo? Budou dvě hodiny po půlnoci, pochybuje René a sleduje nevysvětlitelný zjev. Červené body se snižují, opisují velký kruh a motory žvou naplno. Pak to zmizelo jako přízrak. Také pušku má starou. Když jsme dojeli k malému domečku před Anefisem, ty vyvíje jen risteče hlavu z Burnusu a pak spal dál vedle kamionu s třemi tunami zelené kávy. Je důkladná zima. Musíme se ohřát. A tak foukám do ohně a René s Andulkou si hřejí kolena a ruce. V domečku spí na zemi nějací lidé. Leháme si k ním a odpočíváme až do svítání. Po východu slunce vzal je kůlovnici a odešel do nedalekých skál. Cestou jsem zastřelil gazelu a potřebuje ještě jednu pro telegrafisty v Bidonu 5. Nemají čerstvé maso, má starou pušku, která je asi ještě starší než jeho pětito. Pak se rána, po ní druhá. Seržant měl stěstí, nese druhou laň. Ukazuje kulovnici a povídá. Líbí se vám? Zlobí. Někdy z ní nevíde kulka. Ale když vyjde, vždycky strefí. Viděli jste v noci letadlo? Letělo nad námi a pak se vracelo. To nám asi řeknu, až se salitu skončil a natáčí kamion. V 6.40 startujeme. Na stepních rovinách pod horami je dnes plno zvěře. Přiběhly pštrosy. Nedaleko pisty se klidně pesou pasou hloušky gazel. Asi je tu nikdo neloví a tak je neruší. Plynou hodiny a kilometry, slunce postupuje denní drahou a je nám tak dobře, jako bychom byli na cestě první den. Podrobnosti o letadle. Kolik? Deset. 15 hodin 15 minut jsme v Tesalitu a zapisujeme dobu jízdy z GAO. Lidé vyběhli ze skladiště jako vždycky, když se něco přijede. Telegrafista si stěžuje, že už od včerejška nemá zprávy, je bez proudu. Spálilo se vynutí dynama a baterie jsou vybité. Dnes v noci bloudili nad pistou letci, vypravuje. Startovali v půlnoci z GAO jako obvykle. Pak ztratili spojení a Tesalice se nehlásil. Chtěli se vrátit. Ale najednou spatřili dole na pistě vůz, nalétávali proti jeho až do svítání a pak přistáli s poslední kapkou benzínu na novém letišti. Tak jim řekněte, až se budou vracet, že je pozdravujeme. Ten vůz na pistě, to jsme byli my. Nenapadlo nás, že vedeme pilota, který bloudí, odpovídáme. Kdyby se to dozvěděl černý číšník z Gao, jistě by řekl, že se Minor nechtěl včera roztočit jen proto, aby se nestalo letecké neštěstí. Asi měli ti letci nějaké zázračné talismany od slavného kouzelníka. Nevěděli jsme, že dnes přijedete, pokračuje zprávce rádia. Šéf střediska odejel do hor, ale to nevadí. Potřebujete benzín? Na dvoře jsou sudy, naplňte si plechovky. Kolik si smíme vzít? Kolik chcete? A komu to zaplatíme? Má byl rukou. Ptá se, s kým nás dali dokonuje. Kdy vyvíje, podíval se, hrozný chlap, kde je? Vyjel trochu později než mi. Tak někde spravuje, věčně spravuje, ale určitě dojede, i kdyby mu vyletěli všechny písty vejfukem. Už je tady, slyšíte? Ne, to není ještě on. Přijeli si francouzi z letiště a mají z nás nesmírnou radost. Ještě se paní pamatujete, jak vám uvařil náš kuchař místo polévky čočku? Smějí se a zvou nás na večeři. Musíme se trochu prospat a po půlnoci vyrazíme na Leprie, je, dokud je tvrdý písek. Chtěli bychom vykonat cestu z Tesalitu až do Reganu vysokým průměrem, vysvětluji. Rány jako z kulometu a napisně něco supí, naříká a skřípe. Pěti to na skávou. Za ní mračno čmoudu, výfu kružavený do červena. Divivý je opět dojel. Podává mi ruku a stěžuje si. Nějak se mi to pod kapotou hádá. Teď budu do půlnoci spát a pak se podívám na ventily. Vyjedeme veci ráno.